Čus, já tě vítám u čtvrtých Očko hitů tady na Očku a tady se mnou s Matějem. Hele, co se tady dneska bude dít? Já jsem tady měl, jo, tamhle mám tablet. Takže budeme si pouštět samozřejmě ty nejlepší hitovky, to je snad jasný, to se tady dělá vždycky, ale bude tady soutěž o tady ty luxusní bodky. A mě jsou trošku malý, takže vám je asi někomu budu muset věnovat. Hele, taky tady bude zahraniční host, přijde dokonce Miley Cyrus, no bude to neskutečný. A teď už do skeců, pustíme si nějaký hitovky, jak jsem říkal, přijde Katka Perná, Eva Farná, všechno bude, true story bro. Hele, to jsem musel stopnout, jo. Ten song je super, ale vysvětlíš mi, proč jsou ty kytary tak jako málo výrazný, že by to bylo moc tvrdý, jako aby to byl pořád pop, nebo co? Že má velký zadek, to je takový bulvární a je to hrubý. Pusť tam na Republic, to je lepší. Jak jsem říkal, máme tady tu soutěž o tady ty krásné botičky. Jak je vyhrát? Úplně jednoduše, normálně přijedeš k nám do Očka, je to Vrchlického 23, Praha 5, teda Vrchlického 29, vystoupíš na Klamovce, půjdeš dolů z kopce a já ti ty boty normálně dám. Stop, říkáš, ty vole. Prosím tě, ty vole, můžeš mě to nechat říct normálně? Včera si domluvili. Ale mě to úplně jedno, jaký tvůj blbej scénář. Domluvili scénář? Jseš tam celou dobu vidět ve finále. Já už ve studiu nejsem sám, vítám tady mýho prvního hosta, je to švédská zpěvačka Miley Cyrus. Miley, jaký byl let, pověs mi. Ježišmarja, promiň. No, takže jaký byl let, Miley, řekni mi. A, tak, jo, a jaké věci ráda ještě olizuješ, kromě kladiva například? Jak blíž, to už jí rovnou můžu nad parouby. Pořád sleduješ sobotní Očko hity se mnou s Matějem a já jsem na začátku vyhlásil soutěž o tady ty krásné bodky a někdo už přišel, jak se jmenuješ? Karolína. Ale Karolíno, jak dlouho jsi sem jela, prosím tě, odkud? Asi tak 5 minut, bydlím tady na Plzeňský. Tak to je docela nefér, to bych ti měl ještě vymyslet možná něco. Znáš Miley Cyrus a její novej klip? Znám. Jo, jak volizuje to kladivo tam. Jasně. Jo. Hele, tak já tady pro tebe mám, kladivo jsem nesehnal, mám šroubovák. Když ten šroubovák volízneš, tak jsou ty boty tvý. Tak jo. Ale nevím, kde všude byl, no, zkus to. To nebylo ono, ale ne, já ti nebudu nutit, takže ty boty ti stejně dám. Děkuju. Není ti vůbec zač, doufám, že teda je nějak využiješ, protože určitě jsou jo. To pánský boty, no ale jestli máš velkou nohu, tak ti budou. Musím utnout ten song, protože se mi už někdo dovolal, takže halo, halo, koho tady máme? Tady Danek. Marek, čau Marku. Danek. Jo, Darek, sorry, jo. Hele, Darku, prosím tě, líbil se ti tady ten klip, nebo se ti nelíbil, nebo... No, nelíbilo se mi to, nejsem na takovýhle žánr písniček. Ne jo, a co posloucháš normálně? No, nevím, tak jako John Newman a takovýhle ty americký, trošku anglický. Ne jo. A co děláš takhle v sobotu, to mi pověs. No, ležím a koukám na Očko. No jo, no to je dobrý plán, čověče. Já se musel stávat a jet do toho Očka, čověče, to je ještě horší, no. No děs. A co budeš dělat dneska? Ale jo, tady v Dobřanech máme Beer Fest, tak tam půjdu skonu na náměstí. Mhm. A jet tam podnikem. Sorry, já jsem se tady lek hrozně tý Miley, ona mě trošku pronásleduje. Hele, je super. Já ti moc děkuju za zavolání a měj se fajn a sleduj dál Očko. Jo, čus. Tak jo, čágo. No, jdi už pryč. Nech si ho, já si myslím, že oblečená vypadáš. Nemáš malý prsa v tom a tady máš nějakou nitku teda jenom no, ale jinak je to v pohodě. Jo, takže my jsme tady už měli první telefonát, docela dobře jsme si pokecali, můžete mi volat klidně dál a já mám pro vás teďka i dárek, Miley se zase slíkne a dávám tady to tričko. A já mám na Miley jednu otázku. Jo, já myslím vlastně v angličtině, že jo, ona mi nerozumí. Takže Miley, what's your favorite TV station? A všichni jste to viděli, je to Očko, je to jasný.
Proč tady mám tady ten kufr? To se dozvíš, když na mě budeš koukat ještě chvilinku, dáme takovou malou pauzičku a pak si zahraje možná i pan kufr. Miley, běž si hrát ven. Co děláš ty nano tlustá? Co si myslíš, ten kufr má právo sedět, ty? Jak to si dovolu? Ty se do toho nemontuj. Ty jsi tak tlustá, koukej si stop, no ten kufr tady prostě bude. Ten kufr má právo sedět, ti říkám. Vystupte si. To bylo do ucha. To by zavolal policii, ty nano. A my jdeme do třetího kola. Pavel Zeníček, Jiříka Bohdalová. A Pantolín. Než se rozloučíme, tak já jsem chtěl udělat ještě takový poslední rozhovor s Miley. Už jsme se docela potykali, dohodli jsme se na angličtině všechno. Jenomže asi jsem na ní byl trošku hrubej, nebo já nevím, ale prostě se mi tady celá složila na sedačce, no. Já nevím, co s ní. No nic, ale ty dál koukej na očko, protože hned po mně přijde Fashion Time a bude to bomba. Čagos!